Dneska jsem tam volala, dozvěděla jsem se, že nemá teploty, dýchá sama a ve čtvrtek ji berou na převaz, takže uvidíme, jestli bude nějaký výkon. Lékaři se jí chystají amputovat dva prstičky, protože jsou odumřelé, že už prakticky nemají žádnou funkci. Měli by amputovat na pravé ručičce malíček a prsteníček. No, je to pro mě strašné. Já jsem to musela podepsat. Že? Jako souhlasit s tím, že jí odeberou ty dva prstičky. Strašné. Já jsem to podepsat nechtěla. Že? Až mi řekli, jako, co může s tím nasledovat. Že může dostat nějakou infekci nebo otravu krve, že, tak, že to už by bylo špatné. Že? Tak jsem musela podepsat. No, čekají, až se jí budou hojit ty rány, že? No a potom vyšla na další operaci. Že těch operací, řekli mi, že bude jich mnoho.